Včel tu mám jedného, který je nakloněný hodně dozadu, doprava. A potřeboval bych ho dostat právě na druhou stranu, sem důle. Tak ho musím první. Toto už jsem nedělal, ani nepamatuju to tak. První udělat jak kdyby hlavní řez. Zkusit ho vyklínovat, vyrovnat klínama. Oproti těm zadním stromům je vidět, jak je natáhli do zadku. Doprava. Tak je vlastně tak, já bych ho potřeboval tam na tu stranu. A ještě se začíná pochvukovat větřík. Do řiti. Nic. Tak. Snad to nějak zmáknu. Mm-hmm.
Už natáhli pěkně. A už jde. Vršek jsem už přivrátil tam. Paráda. Bylo to sice trošku ťukání navíc. Ale lepší než otáhat hen s táma desi. No. Uj. No ještě jsem si vzal aj tu lopatu. Kdybych neměl tu lopatu, kluci, tak to bych zase byl v konci. No. Pojďme.